jste lidi, já tady mám nový pozdrav, čo jste lidi, prostě můžu říkat normálně, nebo říkat čisté nehři, protože to mně se zdá, že trošku kopíruju Vláďu, že on to taky nějak tak říkal, že budeme to normálně. Jinak tohle video si Tekken tak Tournament 2, takže můžeme se na to brát. Dáme arcade mod a budeme hrát s dvouma a jdeme na to. Vemu si Eddieho a vemu si lidi Yoshimitsu. A můžeme jít na to. Get ready for the next battle. Tak. Tak, zastřel jsem to lidi. Chegou a hora. Vamos lá. Takže jdeme na to lidi. Jinak Tekken je moje taková... Tohle Tekken je taková moje srdcová hra pro dva, protože já jsem mu hrával, když jsem byl malej. Já jsem hrál kdysi Tekken 3 nebo Tekken 5, teď nevím, jak se jmenoval ten Tekken, ale vím, že jsem to hrával hodně s mýma bráchama, takže mám na to dobré vzpomínky. A koupil jsem si Tekken tak Tournament, protože jak jsem viděl Tekkena, tak já jsem říkal, chci prostě Tekkena, protože jako mě bavil ty kombička a prostě mě to baví ta hra. Pokud na to budou dobrý ohlasy, tak budu natáčet dál Tekken tak Tournament, ale určitě u tady té hry budu mít velký rage, takže by vás to mělo pobavit. Oh no, lidi, musím se přepnout. Tak Yoshimitsu, pojď, rozslikej. Lidi, tak ten dobře vyletěl. Yes, you win. Get ready for the next battle. Jo, lidi. Cože? Eddie versus Eddie, lidi. Lidi, jak máte řádek, lidi. Tak přeskočíme ty ukázky a jdeme na ně. Jdeme je rozklepat. Promiňte lidi, teď se mi vypl ovladač. Promiňte lidi. Lidi! Tak to bylo dobrý. Pojď kombo! Jo, dobrý lidi, udělal jsem kombíčko. Oh no! Lidi, mě z toho bolí prsty z toho mačkání, ale dobrý. První kolo jsme vyhráli. Pojďme! Nedáme jenom kopačky, já chci trošku komba. A jinak možná budu i natáčet Minecraft, ale uvidím. Já chci kombo. Tak nebude žádný kombo, protože oni mě mezi tím udeří vždycky. Lidi! Yes! To bolí ruky z toho vždycky. Yes, lidi. Hráli jsme. Get ready for the next battle. Yes. Tak přeskočíme. Ne, on to ubránil. Jak ti chudají moje nohy, kámo? Ne, Devlojin, to nemám rád, Devlojina. Ten je hodně silný lidi, Devlojin. Víte, on má hodně dobrý speciální útok, on má takový dobrý útok,
že může používat laser z očí a ten hodně silný. Ten má ubere půlku životu. Vám ubere půlku té lajny. Což je hodně. Lidi. Pojďte lidi, to dám. Přepně! Oh no. Tak tady Devlčin se naštval. Máš fialový gatíčky jako nějaká holčička. Taky jsi holčička, neumí servát, kámo, oh yeah. A už je bolí ruky, to se sakra nerýmovalo. Pojď! Ne! Lidi! Boom. Lidi bolí ruky. No tak Pejček a on je sám. Jo, to se dá. On je sám, takže se bere. Pejček je sám, takže toho porazíme. Ale já jsem mu na něj ninju. O lidi, to jak jsem dal. Perfekt. Lidi, tak ten byl hodně dobrý. Ne. Oni docela ty útoky bolí, oni hodně, oni hodně hápeček berou. Lidi. Pojď, ne. Oh no, lidi. Tahaj. Jo! Oh no. Combo! Yes! Lidi, tak to bylo easy. To bylo easy. Get ready for the next battle. Marduk a JC. Give me every... Round 1. Fight! Oni jsou větší levely. Lidi, ti mě naklepávaj. Ti mě dávaj. Hlavně tak JC. Lidi. Tak to nechcete. Oh no, lidi, tak tady prohraju. No tak tady prohraju jistě. Nebránce! Jo. Jo, ne, jo, dobrý lidi. Lidi, mě tak bolí ruky, ani nevíte, jak mě bolí ruky. Ne, kombo. Lidi. Yes, lidi. Možná to vyhrajem. Lidi, mi bolí ruky. Já tak nesnáším také na mačkání. Protože mě vždycky z toho bolí ruky a mám puchýře. Ne, lidi!
udělám ho. Jo. You win. Lidi. Get ready for the next battle. Doufám, že teď už je Bobusa, fuj. Round one. Fight. Nick, ten je docela silný, on je hodně dobrý na ruky. Lidi, ale na nohy není vůbec dobrý, protože je to boxer. No! Jajaj. Oh no. Boom. Co zkoušíš, Niku? Oh no, ne lidi, ne. Kopnutí a rychlajka. Round two. Fight. Ne, lidi, ne, lidi, a docela se mi jako i vede, jako, ještě jsem jednou neprohrál, jako, že bych... Tak to co bylo, lidi? Tak tady si teď dobře, teď udělal hodně dobrý kombo. No, tak chvilku použijeme i toho. Jušumici! Jaký kombo? Yes! Hoho! Taká kopačka. You win. Yes. Lidi, něco už bolí o prst. Get ready for the No, už bossové. Základní. A potom bude hodně velký boss, lidi, u kterého budu ale hrajčovat. Jo, lidi, tak to prohraju. fight. To prohraju i hned. Protože oni jsou strašně silní. Jo, dobře, lidi. Hej, Hachika sama! Hej, Hachika sama! Wow! Lidi, mě bolí o prsty. Ale potom u toho posledního bossa to vůbec nedám. Lidi, to je hajzl srabacký. Používá ohýnek. Au, lidi. Fight. Ne. Prchante! Vole, hej, Hači, hnusnej! Hnusnější než Eddie. Lidi, mě už tak bolí prsty. Že už ani nevíte. Pojď, Eddie, otočíme to! Jo, dobrý kombo! Lidi! Jo! KO! Yes, tak to jsem dal. Get ready for the next battle. Lidi, ten je docela těžký, Ogre. Ogre je docela hodně těžký. Jeho je hodně těžký porazit. No, ale pokud se vám video líbilo, můžete hodnotit lajkem, odběrem a budu
prosím vás, ještě videjte, že čus.